Jako první zadejte místo, tedy jakékoliv heslo na Wikipedii, které má souřadnice. Pozor, zadat musíte přesný název, pod který místo najdete na Wikipedii. Jako další vyberte nenafocené a zvolte okruh hledání, například 5 km. Na mapě se vám zobrazí položky Wikidata, které ještě nemají fotku a stojí za to je nafotit. Opět jde jednoduše zapínat a vypínat různé vrstvy.